Zdravím, Saša James je tady. Udělali jsme dnešní ranní program, ranní rutinu. A je to teďka jenom pár minut takový přímý vzkaz, jak se řekne, pro každého z vás, kdo speciálně pro lidi, kteří se registrovali na minulý teďka před 2 dny, co jsme měli živý workshop a neprišli. Samozřejmě hodně toho dáme i tím, kteří jsou byli s námi, vy už to máte a teďka dostanete ještě víc. Tak podívejte se, je to logicky, je to, já vím, úplně polopaticky, jak se řekne říct, ale prosím vás, nemyslíte se, že ten dědíček Einstein neměl pravdu. On měl pravdu, opravdu měl pravdu, když říkal, že je definice šílenství dělat stejné věci každý den, stejným způsobem a očekávat jiný, lepší výsledek. Je to šílenství, to se nestane. V našem programu Kód nadvědomé tvorby, které je fúzie, co je fúzie opravdu prakticky 10-11 let downloadu, který jsem dostal od svojho kouče, dáváme lidem krok za krokem nástroje, návody, samozřejmě podporu a komunitu taky máme, když někdo se chce zapojit. Proto, že by člověk, každá žena, každý muž mohl, když opravdu aspoň těch 15, 20, 25 minut denně a jednou měsíčně 2 hodiny, to je takový minimum investice, když aspoň tolik času může najít pro sebe, investovat do sebe, tak můžeme garantovat obrovské změny. Obrovské změny neznamená přes noc. Obrovské změny neznamená, nechceme říct, ani za 2 dní, ani za 2 týdny. Ale magicky to je na druhou stranu. A zároveň, protože hned se začnou dít věci. Hned. Jak do toho procesu vstupíte, tak se věci začnou dít. A jakmile do toho zůstanete, proto říkáme 8 měsíců je naše cesta. A prosím vás, teďka, bez už žádné teorie, podívejte se do odkazu, který jsme vám poslali. Tam máte, když se registrujete zdarma, samozřejmě můžete se, to je 2 minut, uděláte se zdarma učitel nadvědomí.cz, potom uvidíte to, co jste mnozí z vás neviděli, kteří jste registrovali, nepřišli, jo? Ale ty, kteří zdarma to uvidíte ten video, spolu s námi můžete udělat ten proces, velmi silný proces změny, nebo budování, nebo oživování nového sebe, pojetí. A tam najdete taky meditaci a worksheet, jak se řekne, pracovní sešit, který vám hodně pomůže v vaší cestě. Prosím vás, naposledy, když opravdu máte zájem, když opravdu chcete docelit svoje cíle v životní, to je jedno jaký, finanční, zdravotní, emoční, kariérní, duchovní dokonce, bez správné struktury vědomí, bez kódu, bez těch prvků, funkčních prvků kódu nadvědomé tvorby se to nestane. Ne, protože já to mám, nebo já to říkám, to není moje, to je vaše. Vidíte, že vám dáváme. Samozřejmě pro seriózní výměnu hodnot máme to členství a protože jste na tomto videu, tak vám dáváme i 50%, jak se to řekne, coupon code, nebo jak se řekne, slevu. Já to nemám rád, ty marketing, jak se řekne, termíny. Ale co vlastně uděláme, protože evidentně máte zájem, evidentně jste seriózní.
tak vám dáme 50, dáme vám vles všechno, kompletní VIP servis za 50, za půlku ceny, než je veřejně. A já si myslím, že to je víc než dobrá cena pro to, co dostáváte. Plus, pro první 3, který se teďka tento týden přijdou do nás, se stanou členem, první 3 lidi dostanou velmi hodnotných 45 minut se mnou. Ne protože je to se mnou, ale protože v těch 45 minut můžeme pracovat přesně VIP způsobem 1 na 1, to, co vám je potřeba teďka, uděláme, nebo přechodování, nebo můžeme dělat na cokoliv je potřeba, co se otvoří v poli, jo? Strategickou session můžeme udělat plán pro vás, můžeme udělat jakýkoliv z 12 procesů nadvědomé tvorby. Tady už viděli jste Harryho, možná už mě táhá, musím pryč. Děkuji moc, doufám, že se uvidíme. Čau. Programu jako, jo. Čau.